Tak, to bylo základní představení strojů, možná jsme vás lehce zaletili, což nebyl úplně náš záměr, ale nyní se budeme podívat na ty možnosti, co ty stroje nabízejí. My vám o tom asi nebudeme moc vyprávět, ale vždycky vezmeme nástroj, předvedeme vám ho, ukážeme vám ho a následně vám ho ukážeme v činnosti. U některých situací vám ho ukážeme se standardním multimástrem a u některých vám ho ukážeme s tím výkonnějším superkatem, případně porovnáme například založení do dřeva, abychom viděli tu rychlost a ten výkon, tu hrubou sílu. Takže bychom začali standardní věcí a to je opracování dřeva. Tu pro vás máme připravený takový trámeček, který si pro jistotu ukotvíme, nafixujeme statečnou silou a jindra představí první nože do dřeva. Tak nože jsou v různých šířkách a dílkách, kdy tady je 10 mm, 20 mm, tady je 35 mm nůž a potom jsou nože, které jsou vlastně ještě širší a v dalším provedení, kdy třeba tohleto je nůž, který je univerzál a s tím se dá řezat třeba plech nebo hřebíky. Tenhle ten nůž má tady rádius, ten se používá na to, když potřebujete přesně zaříznout do dřeva, tak ty nože, které mají ty rovné zuby, tak mají snahu ujíždět do strany, tak tenhle ten s tím rádiusem neujíždí. Tenhle ten nůž je takzvaný japonský ostří, nebo precizní označený, a má to japonský zuby, to se hodně používá na to, když ten řez potřebujete mít, nebo kraj toho řezu potřebujete mít čistý, takže aby to nebylo takový okousaný, tak ten japonský zub. Jinak tyhle ty nože se většinou používají na podřezávání obložek při montáži plovoucí podlahy, protože vždycky je lepší tu obložku podříznout a schovat tu plovoucí podlahu pod tu obložku těch futer, protože když to máte snahu prostě obřezávat kolem toho, tak nikdy to není takový hezký, takže vždycky je lepší prostě to podříznout a schovat tu plovoucí podlahu pod tu obložku. Co se týče, to jsou do toho multitalentu a do multimástru tyhle ty nože, poznáte to tak, že to tady má tu hvězdičku a pak jsou nože, které jsou vlastně do toho nejvýkonnějšího stroje a to jsou nože, které mají tady uchycení už potom trošku jiný, aby to nešlo strčit nebo nasadit do vlastně těch strojů, do těch slabších strojů. A tady je různý dílky, potom jsou ještě i širší tyhle ty nože a samozřejmě čím je delší ten nůž, tím se dostanete hloubš do toho dřeva s tímhle s tím long lifem nebo oboma těma nožima můžete třeba přeříznout i hřebík, ale ne vruty. Na vruty potom už je lepší použít takový nůž, kde tady je karbidový ostří, dá se s tím potom řezat třeba topení, normální klasický starý železný topení, takže když ho potřebujete zaříznout u podlahy, tak bez problémů zaříznete. Máme takový standardní nůž a ještě jsme vám ani neukázali vlastně upínání, kdy firma Fine ve spolupráci s jednou konkurencí vymyslela upínání, kdy to tam jenom nacvaknete, takovýmhle způsobem sundáte, můžete dát jakkoliv, to je úplně jedno, ale co se týče řezání můžete si i takhle nacvaknout. Tak, tady je ještě důležitý dát potom plný výkon toho stroje a pěkně řeže ten multimástr. Ještě nám to ukaží druhé jednou. Ještě jednou. A ještě jednou vidíte nám celý dál. A můžeme tady vyhnout. Tak to bylo ohledně tohohle. Teď máme stroj, který je ten vlastně výkonnější. Vemu ten kratší nůž, protože to vlastně stačí na to, abyste viděli ten rozdíl. Tak
taková jedna drobnost. Já už to používám poměrně dlouhou dobu a naučil jsem se ten stroj držet tak, abych ho prostě si podepřel tu ruku, což je vždycky lepší nedržet ho takovým způsobem, protože takhle se vám ta ruka bude trošičku chvět, ale když prostě tu ruku podložíte, tak potom... se snadněji trefíte do toho řezu, kde potřebujete třeba řezat. Ten dlap se dá potom vyndat vlastně následujícím způsobem. Tady se to dá vzít ještě proti a dostanete se hloubš a hloubš a uděláte si ten čep v tom trámu. Takže tady jste viděli názorný rozdíl mezi Multimasterem a Supercutem, kdy vlastně oba tyhle ty stroje jsou špičkový, ale kdo potom potřebuje větší výkon a snaží se to udělat rychlejš nebo hloubš, třeba konkrétně u tady toho spoje, tak to je výrazně rychlejš. S tím, že potom jsou ještě do toho další nástavce, který třeba do tyhleto stroje opravdu nejdou. Tak, základní operace s nožema do dřeva jste viděli, to znamená dlap, drobná vlnovka, těch variant je spousta. Další z úžasných variant je zadlabávání zámku nebo oprava zámku. Zrovna jsem nedávno dělal elektrický zámek a zapuštění štítků dostávajících futer. Je to jedna radost. Jak plátkem na železo vyříznout ten štítek krycí, a nebo samozřejmě plátky od dřeva vyříznout zároveň potřebný prostor. My vám teďka ukážeme další operaci. My vám teďka ukážeme další možnost, kterou nabízí Multimastery, ať už ty výkonnější nebo ty slabší, budeme jim říkat od Multimastery nebo oscilačky. A to je třeba situace, kdy potřebujete odříznout nějaký hřebík nebo nějaký vrut. My jsme si vzali sádrokartonářský vruty, které jsou, bych řekl, relativně tvrdý. Takže když přeřízneme tenhle vrut, tak úplně v pohodě určitě přeřízneme hřebík, který je měkonký. Vezmeme si ty správné byty, tady v tom případě to bude asi PA2. Zkoušíme, PA2 nám pasuje. Úplně náhodou používáme to nejlepší, my jsme si to užili. Šroubovák máme také ten nejlepší. Takže to bude práce jedna váseň. Já tady Jindrovi připravím takovou srandu. Vidíme, jak rychle dokáže uříznout vruty. Tak, ať se ukáže. Tak. Jindra asi řekne, co řízne a čím to řízne. Tak, je to tvrdý, vlastně ty jsou kalený ty vruty, i normální vruty do dřeva jsou taky kalený. A vlastně pro to je lepší tady, nebo nejlepší, co se dá použít, tak je vlastně ten karbidový nůž, kde má tady naletovaný karbidový ostří a prakticky to tomu noži nevadí. Dáte, my máme nůž ve verzi do toho superkatu, ale dělají se nože, které jsou něco kratší i s těmihle zubama a vlastně existují i do těch slabších strojů. Tak, jdeme na to. Takhle úplně v pohodě. Noži nic není. Jak jsem říkal už předtím, lze to použít i na třeba trubky od topení starého železného, takže tam se to dá bez problémů použít. Mně se povedlo, že jsem potřeboval přeříznout i 20 kulatinu plnou, dokázal jsem to noži, taky nic nebylo. Nejdůležitější je u toho, abyste nevyštípali ty zuby, což se může stát, že se ten materiál nesmí v žádném případě pohybovat, musí to být napevno, což je důležitý. Tady jste viděli na začátku Roman, jak si šáhnul na ten kotouček, nic mu to neudělalo a je to vlastně daný tím, že ta kůže se přizpůsobí tomu pohybu a neřízne vás to. A to samé je u třeba, když byste potřebovali řezat plechy, jdou s tím plechy řezat, ale ten plech v žádném případě se nesmí hýbat, jinak to neřeže a může se stát, že... Já si myslím, že ten plech rovnou vyzkoušíme, když jsme o nich hovořili, protože my tady máme pro vás připravené nějaké věci, s kterými občas jedíme po výstavách, různě ukazujeme. Prosím, takže já to tady Jindrovi takhle připravím. Ale na tenhle ten plech, protože tady se třeba, když by bylo potřeba tohleto řezat, tak se lepší používá vlastně takovýhle kotouček, který potřebujete většinou dlouhý rovný řezy, takže to je lepší tohle. Tak, lepší je tady. Já to tady se zhranu. Složitýho, nic opáleného oproti rozbrusce.
rychle, čistě, bez otřepu. Důležitý je začít na tom, na té hraně, abyste se tam prokousli do toho materiálu. Když byste potřebovali tady, v ploše, tak není dobrý to tam takhle postavit a nechat čekat, až ta mašina se tam prokousne skrz ten materiál. Lepší je prostě pohybovat i s tím kotoučkem. To znamená, že takhle... Takhle se tam dostanete. Ale je takový. Vy to tady to teplo roztáhnete do větší části toho kotouče a nespálíte ty zuby. Když to necháte jenom na tom stát, tak se může stát, že ty zuby zničíte. A jinak je to tak do milimetr, milimetr a půl normální, standardní materiál. Nerez tady s tím nožem, nebo konkrétně s tím kotoučkem teda nejde. Tam už tak ještě u řezání jsme vám zapomněli ukázat, takže dodáme. Tohle je kotouč, který je označený, nebo říká se mu, u fajnou minicirkulárka a on má ostří teda, nebo zuby kolem dokola, tady je nějaká ochrana, protože ty zuby jsou poměrně ostřejší, tak abyste se o to neřízli. Ohledně, nebo je lepší, když to tam nasazujete, tak si sem nejdřív vlastně přišroubovat takovýhle hloubkový doraz a ten si nastavit potom, kde pojedete. A používá se tenhle ten kotouč hlavně na položený plovoucí podlahy, když si tady nastavíte určitou hloubku a jedete, vlastně ta položená plovoucí podlaha se může někdy vlivem vlhkosti roztáhnout až do stěny a potřebujete je zaříznout, tak vy si tady přesně nastavíte tu hloubku a jedete podél vlastně té stěny a zaříznete a nedostanete se, když si to dobře nastavíte, tak toho nezničíte ty zuby, dostanete se do vlastně jenom určitý té hloubky, nezajedete do betonu. Tak jinak tady řízneme. To už řeže pěkné i to dřevo, na to je určený. No. Je tady ta ochrana, ta se dá potom nastavit vlastně přes těch 90 stupňů v jiné pozice a využijete celý ten kotouček. Tak, to je bylo k dřevu teďka asi všechno. To maličko uklidíme. Když se ní vlidívá, to smeteme sem, pak to vysajeme. A je to čisto a půjdeme na stavbu. Velmi častý případ, velmi častý problém, který potká téměř každého, ať už bydlí ve svém domečku, nebo bydlí ve svém bytě, nebo bydlí v nájemním bytě. Každý, kdo někde bydlí, potřebuje tu a tam někdy něco poopravit. A dost často se stane, že musí dlaždička ven, ať už protože je prasklá, nebo že pod ní vezdí nějaký problém, nebo chceme něco upravit, renovovat, a nebo chceme jenom vyčistit spáry mezi dlaždičkama. I to někdy znamená původní spárovačku ven a pokračovat dál. A tady je Multimaster velmi silným nástrojem. Existuje spousta tvarových nástavců, nástrojů, který vám nabízí možnost buď řezat do spáry, to jsou tyto diamantové kotouče buď s tvrdokovem, no. To jsou ty zlato-bronzové, anebo tady ty stříbrné, které nemají tvrdokový povrch, ale mají sypaný diamant, cintrovaný. A ty samozřejmě jsou účinnější a jsou hlavně mají delší životnost, jsou životnější. Dělají se v různých zrnětostech, konkrétně diamantovky jsou ve dvou zrnech, jemnější a hrubší zrno, takže na rychlejší a intenzivnější vyndávání spárovačky je ten hrubý lepší, když potom něco dolaďujeme nebo vyndáváme něco, co nechceme poškodit, použijeme ten jemnější. Tak a je to vlastně i podle síly, tenhle ten kotouček má i 1,2 mm, tenhle ten je 2,2 mm na tu širší spáru. Já dost často používám tenhle ten, který se taky dělá v tom provedení, ale tenhle ten těch 2,2 mm. Dobrý je potom do toho stroje to nasadit tak, aby vám, když byste potřeba někde do rohu, tady bude takhle stěna, tak abyste se dostali až do toho, aby vám ten stroj tam nevadil. Takže když si ho tam dáte takovýmhle způsobem přes roh, tak potom bez problémů se dostanete i do toho rohu. Zapnete stroj a vlastně bez problémů vyříznete spáru. Když se vám to povede, většinou se to používá, když je špatná ta obkladačka, tak ji vyříznete celou, je rozbitá, tak už ji rozbijete kladivem, vy vlastně odstraníte již pryč a zůstane tam pod tím takovýhle lepidlo. Takže potom to lepidlo se dá velice jednoduše odstranit, kdy sem nasadíte rašply a tou rašplí vlastně odstraníte to staré lepidlo, abyste tam potom mohli dát nový lepidlo a vlastně nalepit novou dlaždičku. Tady jsou tyhle ty otvory, ty jsou tady kvůli odsávání a k tomu stroji máme i odsávání. To odsávání je lepší použít v případě, že je to lepidlo flexibilní,
protože může se stát, že se vám ta rašpil bude zalepovat, takže to potom je lepší opravdu používat to odsávání a odsávat rovnou při tom broušení. Tak, tyhle ty nástroje, vlastně všechny, tyhle ty jsou do těch slabších strojů. Tady, když potom ta, jsem zapomněl, když je tahle ta rašpa už veliká, tak existuje takovýhle provedení, kde je ten malej brusnej prst, kterým se dá dostat do menších otvorů a do menší dlaždičky a do toho superkatu, do té nejvýkonnější mašiny jsou potom tyhle ty kotoučky a ty jsou tady, je i výrazně větší ta delta s tou, nebo ta rašple, že s ní potom můžete i daleko větší plochy prostě rychlejš ubrousit to lepidlo. Tohle to jsou vlastně kotoučky nebo nože, říká se tomu takový hříbek, takže s těma se dá taky zase dostat do rohu úplně přímo tam, kam se s těma kotoučkama nedostanete. Výborně, no. Abychom měli stavební práce toho obkladeckého typu. Samozřejmě s diamantovým kotoučem jsme schopni, neříkám, že tak snadno jako s rozbruskou a s diamantákem, ale jsme schopni v nouzi i tu obkladačku zaříznout, porovnat, upravit nějaký zářez, ale primárně je to určeno na spárovačku a na lepidlo, na jejich podřezávání, není to určeno na jejich přeříznutí, ale použít to lze a tu obkladačku to řízne. Asi to neřízne ta ruskou podlahovku, ale obkladačku bez problému. Tak obkladačka a všechno. Tak, jsme tu u další části. Teď jsme se dostali na situaci, kdy potřebujeme něco obrousit. Velmi častá věc. A Multimaster oscilačka nám toto všechno nabízí. Pamatuju dobu, kdy všichni strašně nutně potřebovali mít doma svoji vlastní delta brusku. Nechápu přesně ten důvod, ale každý ji chtěl mít doma, každý nutně potřeboval. Delta bruska je určitě zajímavý stroj, dobrý stroj, ale já osobně bych ho nikdy nechtěl mít jako samostatný stroj, protože bych řekl, že pro něj nemám využití. Ovšem v kombinaci s Multimasterem, kdy mám výměnný nástavec tvaru delta, si jednoduchým nasazením delta talířku vytvořím delta brusku. A když nechci delta brusku, tak vyměním za talíř kruhový a mám brusku. Vlastně na větší plochy. Ani ne excentrickou, ani orbitální, ale mám oscilační brusku na větší plochy a ten kruhový talíř mi umožní podržet lépe rovinu a udržet ji. Ale proti excentru, třeba když by si brousil tady excentrem, jo, tak ti to tady bude nemůžu dorážet, a tady se můžu podřídit té oscilaci. Což je výhoda proti excentru. Samozřejmě excentr je na větších plochách určitě lepší, úplnější. Tohle berte jako doplňkové řešení a berme to, že to je multifunkční stroj, který nám může nabídnout řezání, ale i broušení a tohle to je jedna z těch situací. Takže Jindra si nám ukáže přímo tak detailně konkrétní věci. Já tady trošku začnu možná jako zvláštně, ale dobrý je použít i tuhletu rašpli, protože ta rašple je dobrá v tom, že když máte silnější vrstvu barvy, jako je to tady, tak když půjdete rovnou s takovýmhle brusivem na barvu, tak toho brusiva spotřebujete obrovské množství, zalepí se vám to a vlastně vyhodíte to brusivo. Proto je lepší tady nejdřív použít tu rašpli, kterou jemně narušíte . Může se stát, že se vám to tady zalepí, i na tu rašpli se nalepí to, ta barva vlastně, tak po letitých zkušenostech je nejlepší vzít vlastně horkovzdušnou pistoli, chytit si tu rašpličku do kleští a nahřát to tou horkovzdušnou pistolí a potom drátěným kartáčem dočistit. Když to dáte do jakéhokoliv ředidla, většinou se stane, že sleze z toho ta barva, ale ta zlatá barva, co je na tom noži, nebo na té rašpli, ale ta barva vlastní, kterou jste odstranili, ta tam zůstane. Takže když to takhle odstraníte, tak pak už se dá snadno nasadit vlastně takhle ta delta s tím brusivem a dostanete se krásně do toho rohu. Nevím, jestli to bylo vidět, ale ukážu ještě znovu. Až do toho rohu se krásně dostanete. To je o tom stroji, jak mluvil Roman. To je vlastně ta vibrační bruska, kdy to má excentrický pohyb a pak se stává to, že vlastně vás to takhle v tom rohu, vás to tam mlátí a nepustí vás to až přímo do toho rušku, takže tohle ten stroj je na takovýhle případy daleko lepší než ta vibrační bruska. Tak a
tím, jak má ta mašina tenhle ten rychlou pínací systém, takzvaný Starlock, tak ten, kdo potřebuje brousit i třeba nahrubo, potom jemnější a případně ještě jemnější, tak je vždy taky výborná věc to, že si můžete pořídit nějaký hrubý brusivo, jemnější brusivo a ještě třeba jemnější a víc těchto těch nástavců, těch del a nechat si to na tom a jenom to vlastně takhle snadno přehazovat. Znamená, mám tam třeba to hrubý, přebrousím, mám tam jemnější, nacvaknu a jedu. Nemusíte, je to velmi rychlá práce a obrousíte ten nástroj velmi rychle. Ukážu vám ten kotouček, kdy tady se dostanete krásně právě. Takže takhle třeba tu plochu. Podobná věc je takováhle velká delta a zase malej brusný prst do těch úst, do těch míst, kam už se třeba s touhletou deltou nedostanete. Poslední věc, kterou tu ještě máme na broušení, tak je takováhle profilová brusná sada. Tady je k tomu vlastně 6 profilů a ty se tam poměrně snadno vymění. Dává se přes to brusivo, je tam buď 60, 80, 120 zrnitost. Důležitý u tohohle nástavce ubrat rychlost, je potřeba tam dát tak dvojku, trojku a samozřejmě zvolit ten správný profil. Já tam tohle ten kruhovej. Takže tyhle ty nástavce jsou potom dobrý použití, je vlastně nějaký obložení vrat, kde jsou ty různé hrany, takže tam potom je možnost snadno vybrat ten profil a přebrousit a třeba tím kotoučkem, jak jsem tady brousil celou tu plochu, tak tím potom třeba těch vrat přebrousit a máte jeden stroj, s kterým to všechno zvládnete.